Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Jeden z nejhorších konfliktů 20. století, druhá světová válka, zničil Evropu jako světovou velmoc. Tyto velké dějiny ale jsou při osobních vzpomínkách pana profesora Nakonečného neznatelné. Do popředí se dostávají konkrétní lidské osudy z nepřeberného množství mas, kterých se tento konflikt dotkl. Dnes válečnou tématiku ukončíme. S jejím koncem ale prožívané ukrutnosti rostou. Vše postupně směřuje k nevyhnutelnému. Ty válce, než jste se stěhovali sem do tábora, tak to tam vypadalo v Budějci na konci války? No, na konci války byla zajímavá jedna věc, že na začátku války mnoho Čechů, někdo tam prostě rozšířil fámu, že majitelé prostě domů budou prostě, oni přijdou, když se nepřihlásí Němcům. Úplná kravina, že jo. No, že my jsme byli ve Vilový čtvrti v Havlíčkově kolonii a tam byla nějaká paní Krnínská, se jmenovala, že ta spanikařila a dala se k Němcům. Kromě jiných, že tehdy se asi 200 lidí tehdy se dal k Němcům prostě, aby nepřišlo nějaký majetky. A zde se samozřejmě stalo, že po válce tuto Krnínskou, že to byla vdova, která neuměla slovo německy. Já si myslím, že jednou vyslovit německý slova, když se s někým řekla Lauterschmeidy, jo. To jsou Lauterschmeidy. To byla jediná němčina, co se od ní slyšel. Viděl jsem ji skoro denně, protože bydlela kousek od nás v jedný z těch vilek. No tak to vyhodili prostě, že to bylo asi přece to zoufalství tý ženský prostě, že a kvůli tomu, aby zachránila ten dům, prostě se dala k Němcům a pak ji z toho vyhodili. A to byly dost jako drastické věci, protože zase vedle byla nějaká německá hraběnka, v domě vedle byl gestapák, který zdrhnul, takže se oni neviděli, ta jeho žena tam zůstala a dvě děti, Mici a Puci, vždycky volala Mici, Puci, večer je scháněla domů, no. No tak tu si podles nějaký ruský důstojník, tu Němku. A vedle toho baráku, ten barák, kde byl ten gestapák, bydla německá hraběnka, která prostě měla u sebe prastarou matku asi 90 let, ta naštěstí zemřela koncem války. A teď si představte, že ty hraběnce prostě byla naprosto neškodná, naopak každý ho zdravila prostě a mluvila sice špatně česky, pouze se mluvit česky, jo. A naprosto neškodná ženská, stará pana to byla. A teď si představte, že po válce celý ten barák vyházeli věci na ulici, tam byla taková ta ulice, jo, která jako tohle to prostě proti už nebylo nic, tam byla zahrada, za to zarobili remízy, že či jedna část prostě těch vilek, že a jinak prostě celkem slepá ulice, která ústila do potoka k tým Mlýnský stoce, že ta tekla přímo před barákem. A jinak louky, kam chodí cvičit ty německý vojáci. No a teď si představte, že tam byly knihy, fantastický vazby, když se na to vzpomenu do dneška, že a teď někdo řekl, že tam našel známky, tak my jsme lezli v těch, to byly nepředstavitelné, to byly hromadné knihy, jako je tenhle ten pokoj, jo. Hudebniny, knihy, prostě, a my jsme tam lezli a hrabali jsme, pršelo do toho, a my jsme tam hledali ty známky. A já si pamatuju, jak tady Němka jednu, tam byl německý koncentrák, tam bývali cukrová v Němcích, tam soustředí všechny Němce budějovický, a to byl jako dost tvrdý koncentrák. A jednou ji nějak pustí asi k vyřízení nějakých úředních věcí, tak ona tam přišla k tomu dovák, já jsem jich bohužel jako zrovna viděl, prostě byla úplně zoufalá, tam plakala, seděla tam prostě, no, plakala tam, že se viděla prostě, že to všechno zničený. Jo. To byly obrovské hodnoty, se tam tehdy zničily, protože prostě lidi tomu nerozuměli, tak to prostě, byl to něco, tak to prostě, jo.
A přitom tam byla rodina česká, která se dala k Němcům. Byla to česká učitelka, která se dala k Němcům. Tak si lidi říkali, jaký jako poklopoval se na facku. Jo, a ta dostala zpátky český příslušenství například. Nebo tam byla, jiná rodina, prostě, jo, která se taky dala k Němcům. Když jsme viděli první válečný film, si pamatuju, tak jsme s klukama prostě, jo, zase válčili. Jo. Obytelně. Tak jsme si řekli takhle, my tomu Heinrichovi prostě, že, který taky nás otrava, pač byl v Hitlerjugend, tak my mu dáme přes držku prostě. Tak jsme se vypravili za Heinrichem, že mu dáme přes držku. Naštěstí teď se tam objevil chlap v tom battle dressu, v té bluze anglický, že, tam on to byl fotr toho Heinricha, Němec, který ho zajali ve Francii prostě, že on jim řekl, že prostě Čech, tak ho zařadil do český armády, Němec se vrátil, Čech, který si zařadil v Německu, se vrátil zpátky. Takže kdybychom byli toho Heinricha nějak jako prostě napadil do více, jsme ještě jako slízli, že to už byl jako samozřejmě jako nedotknutelný. A pak si pamatuju, proto jsem taky napsal tu knížku o tom českým fašismu, protože jsem tam měl takový zajímavý prostě pár zážitků s těma českýma fašistama, ale moc jsem se o to jako nezajímal. Pak, když mě začala zajímat ta politika, tak jsem se k tomu dostal. Tak my jsme byli v té Havlíčkové kolonii, že? A tam byla velká restaurace s krásným takovým jako s takovou zahrádkou, kde byly taky stoly. To jsme u Karla Havlíčka Borovského, té restaurace. A já jsem tam chodil otci pro pivo a pak i pro limonády, byly příšerní limonády, které se zčepovaly a to bylo hrozně, to chudno, jako ředina jodová tinktura, něco děsného. Taková bezbarová, bylo tam všechny možné barvy. No a v této hospodě se právě to bylo také jako hlavní stan těch britských fašistů. Jo. A já jsem je jednou viděl skutečně teda, jak pochodují v sevřeném útvaru, pač jich bylo celkem 9, jo, tak aby to byl nějaký pochodový útvar, tak šli po dvou, v podstatě, ve dvojicích. A teď asi tři měli ty černý košile a nějaký prostě ty rajtky, že, a holínky a jiný byli všichni v civilu, nebo to měli, jeden měl černou košile a civilní kaloty a tak dále. A ten šéf jejich prostě, tak ten vždycky nosil jako perfektní uniformu, on si ji sám prostě jako vymyslel. A K tomu nosil vzorkovanou kravatu, jo. No a oni vždycky jako prošli to, myslím, Česká ulice, jedno se má Kralínská, jedna Česká, asi se vždycky plet. Tak to jednou tu ulici, jako toho hlavnici, prošli ke Grand Hotelu. Tam provedli kontrolu, jestli tam nesedí někdo prostě s židovskou hvězdou, pak zase odpohrali zpátky, jo. A teď zajímavé bylo, že po válce oni všichni měli nějakou funkci, tak ten jejich šéf, prostě ten měl funkci divizního generála a jinak měli v tom byli všichni plukovníci, majoři, prostě kapitáni, štábní kapitáni, akorát jeden, který potom, jak jsem zjistil v soudním spisu, byl veden jako slabomyslný, tak ten měl hodnost četaře a chodili vždycky pro pivo, když někde byli. Pak si ještě pamatuju, jak když jsem chodil s Gimplům, z Jirzí kárny, tak Jirovcovou ulicí, tak po pravý straně byl takový domek a tam, víte jste, co to byl arijský boj, to byl jeden z nejhorších plátků, teda jo, takových těch nacistických, antisemitských, tak oni tam měli takový nějaký, byla to taková výkladní skřínka velká, pověšená, ale ten byl to nějaká civilní stavba. Jinak mimochodem v té Jirovské ulici bydlel Janeček, což byl Čech, první šéf slovenských sovětů. Tam bydlel, v barák vedle. Ze Slovenské republiky rad? Ze Slovenské republiky rad, nevím, Janeček nebo Janoušek. Janeček, tak ten tam bydlel v Budějovicích. V té Jirovské ulici. No a v té tabuli prostě nějaký chlapík, ten šéfer toho arijského boje, že, tak ten aby je podnítil, že tak jim říkal redaktoři. To pan redaktor z Českých Budějovic, už si to myslím, pan Čížek, myslím, nám poslal a tak dále. To byly příšerní, udavačský, hnusný ta články. Jo.
To byla stoka, pokud to neměl, nebyl představit, že něco takového se vůbec mohlo vydávat. Tak tenhle ten redaktor, to byl nějaký primitiv prostě, jo. Tam pastelkama barevnýma měl karikatury židovskýho příšerný, teda to tam denně prostě to tam bylo vyvěšené. Pak si pamatuju ještě na pracovnu Arijská kulturní národní jednota, to byl zase antisemický spolek, tak ty měli ten barák taky zařval celý za bombardování, pač to bylo taky v těch končinách, tak by měli takový krámek, kam se šlo takhle po schodech dolů, jakoby do sklepa. A v tom krámku celou válku byl jeden jediný obrázek. Angličan jak se samopalem někde v Palestíně, prostě něco, nějaký jako scéna z Palestíny a s Angličanem tý placatý přilběr se samopalem prostě. A ten tam vysel celou válku, takže v 65. roce, než to, nebo vlastně dřív, protože tam byl ten nálet, tak prostě až do samého konce prostě už ten, protože tam bylo několik let, to už téměř neznatelné, protože to totálně vybledlí. Jo. Tak tam je takový ty jako zajímavé zkušenosti s těma fašournama ujovickýma. No a jinak prostě hod pak po válce, respektive při příjezdu, když jsme se pak jako s otcem jsme pokračovali, to jako když přijeli ty tanky s tím německý, tak jsme se vyzvedli ty kola z příkopa, jeli jsme do těch Budějovice. A přijeli jsme tam zrovna, opravdu, když přijela Rudá armáda, tak jsem tam viděl poprvé vlastně, to byl jako dost jako drastický zážitek, jsem viděl prostě ten takový, bych řekl, jak bych to nazval, no prostě, jak si to vyřizovali s Němcema a kolaborantama. A to bylo hrozný, protože tam já jsem viděl, já dneska ještě to místo vidím, bylo to Šolínovo uzenářství, kde byl výkladní síň měl takový sokl, na kterým stál nějaký stařík a mával prostě na Rudou armádu. Oni už tam byli a objížděli to různě, jak by se jako předváděli. A on také na ně mával a tam byli dvě starý ženský a řekli mu, vy hajzle, kolaborantské, jak to, že a tak dále, jo. Nikdo se neptal toho chlapa, strhli ho z té podesty prostě, jo, a začali po něm šlapat. A já jsem byl zrovna vedle, protože jsem se tam k tomu nachomejt, že zrovna na tom místě, i na jiných místech to bylo, jo, ale já jsem se k tomu jako bohužel zrovna nachomejt. Celý ten potok, který dneska pokrytý, dneska už to, je to zakrytý, že ta takzvaná Mlýnská stoka, ta byla otevřená úplně až. My jsme po té Mlýnské stoce jako kluci jezdili na Leckách až do Třílovy ulice, jestli víte, kde prostě, jestli znáte Budějovice, jo, tak až do Třílovky tam jsme museli vystoupit, protože tam už to jako byl, tam byl most, jo, tak krásná, čistá stoka s krásným prostě hrubozeným pís dnem, jo, jsme tam to jezdili. No tak ta byla plná prostě Němců, jo, tam byl, kde je dneska, myslím, že tam je, tady vlastně z druhé strany, ne, dneska, pak tam byl pedagogický ústav, tak tam byl Arbeitsamt, tady byl plný Němců taky, mnoha Němcům se nepodařilo zdržnout z těch Budějovic včas, takže ta Mlýnská stoka byla plná Němců, naházených prostě. Německý starosta David, takový tlustý chlapík, tak ten ležel zastřelený v parku. Samozřejmě, že strhli Lanův pomník, jo, Budějovicích, Lana byl mimochodem Němec, a byl to jeden z nejlepších starostů Budějovic vůbec. Tak první vlastenci, co udělali, že strhli Lanův pomník, jo. Teď už tam zase stojí znova. Ale bohužel mě tehdy poraženo lepko, že jak ho strhli, tak to padl na nějaký šutr nebo co, tak to nějak opravili. No a ten starosta, ten tam ležel asi 2 nebo 3 dní prostě, jo, v tom parku, je zastřelený. Takže ten masakr, jako ten byl dost divoký. Ale ten masakr tam byl jako teda značný a ještě větší byl Soběslav, o tom se málo ví, tam prostě byli masakrovaná, tam bylo hodně uprchlíků prostě, no, takže. No tady v táboře byl velký koncentrák německých zajaců tady u kasáren, co bylo to popraviště, tak tam leželi prostě. Sice bylo leto, že prostě na holí, na trávě, na holí zemi, takže je tady velký hřbitov.
německých vojáků, ale ví o tom jenom ty pamětníci, až tam není to nějak označený. Tady v Táboře, no. A tam je hlídali Češi, nebo to hlídali Rusové? To hlídali Rusové. To hlídali Rusové, dokonce my jsme se tam byli jenom s otcem podívat a měli tam postavený hned na začátku, to bylo obrovský, dneska jsou tam Číň, dneska je z toho Číň veliká čtvrť paneláku. Měli tam postavený hned u silnice, měli postavený tu, jak se tomu říká, taková ta věž pozorovací, tak tam, no, tak tam stál ruský voják nahoře prostě, tak ten nás tak jako posílal, protože jsme to nekoukali. Vodili tam na práci a v Budějovicích to byl koncentrák cukrovaře bývalým a tam se stávalo prostě, že tam, to se říkalo tehdy, že tam jako chodil soustavně nějaký Rus, prostě si vždycky odvedl nějakou skupinu Němců na práci a už je zpátky nepřived. No, takže tento účtování bylo jako teda hrozný. A to dlouho potom, zejména prostě ta budějovická honorace, to byl třeba to byl stavitel Hajbách a velkopapírník Nuska a hlavně ten Hajbách, to byl velký stavitel německý, no, tak ty to jako odnesli ta všichni. No. Nacisti to určitě byli, to jako formálně určitě, teda, ale třeba ta holka z té mlíkárny, tak to byla naprosto neškodná Němka. Prostě. A to skončilo teda v tom Rusku? Ne, na toho gestapáka to skončilo v Rusku. Aspoň se říkal, že si ji odvez, teda. Asi mu to dovolili, jako, teda. S dětma, dvěma teda. No a ještě jste se zmínil o té Soběslavi, tam v Soběslavi teda... V Soběslavi tam se stalo to, a to jsem zjistil, že úplně čirou náhodou, když jsem studoval spis Kobzínka. Když jsem potom psal o tom českým fašismu, tak jsem studoval v různých archivech, s oblibou jsem našel archivy. A ten Jan Kobzínek, to byl ten, co vedl ten židenický puč. Jo, v tom, si myslím, 34. roce. No. Tak on potom prostě, pak ho pustili, když pouštili prostě ty vězně, tak pokud to byli Němci, on se hlásil k Němcům za války, tak je pouštěli do Německa. A já jsem měl v ruce protokol o tom Kobzínkově procesu, dostal myslím 20 let nebo kolik tady, a to byl takhle silný spis. Tak jsem tam četl, jak Kobzínek, když utíkal z Brna, aby se dostal do Německa, věděl, o co čeká, že? Tak v Soběslavi prostě tam popis, jak by prožíval hrůzu, že tam prostě se tam nachomitl prostě k tomu masakru, že tam prostě ty Soběslaváci tam prostě zmasakrovali ty německý utečence a tam mezi nimi. To už byli Češi, to už nebyli Rusové. Ne, to byli Češi, to byli Češi. On tehdy utíkal se ještě, pamatuju, že v tom spise, že měl vyfasoval Valtra 8 zásobníků, to je 80 nábojů. Devítku Valtra, to byla slavná německá vojenská pistole. Odešel na hranice, tam to odevzdal, ze starostou nějaký obce si domluvili, že ho příští den prostě převedou přes hranice do Německa a ráno přišla zatknout policie prostě a skončil s kriminálem. V roce 1948, 3 roky po válce, si myslím, že jak je možný, že by Češi zavřeli český gymnázium. Jo? Tak jsem řekl, jako za protektorátu. A oni z toho udělali prostě výrok, že jsem řekl, že nás kdysi tížila nacistická a nyní, že nás tíží komunistická bota a prásnul mě spolužák.